A já se jdu pustit do takového lehčího oběda, protože jsme snídali poměrně pozdě. Takže budu dělat jenom špenátovou polívku nebo špenátový krém. A Honzu jsem poprosila minulý týden, jestli by mi nakoupil listový špenát. Tak byl tak hrozně hodný, že koupil půl kila. Takže to potřebuji nějak spotřebovat ideálně, co nejdřív. Pak do toho dám dvě brambory, dávala bych i mrkev, ale není. Cibuli, česnek a jednu smetanu na vaření. Je to taková rychlovka, ale ani jeden z nás nemá moc hlad. Honza je teda teď pryč na fyziu a já udělám mezi tím jídlo a pak se chystáme pryč. Jsi nějaký unavený dneska? Ty tady takhle leží v pelíšku se mnou v kuchyni. No. A vzhledem k tomu, že se mi úplně často nepoštěstí natáčet ze světla, tak jdu si konečně povisit ty světýlka na balkon. Co tady mám? Mám tady tyhle, myslím, že? Jo. Takže jdu povisit a jdu si ještě něco si oblíct na sebe, protože tam je pěkná zima. My jsme konečně vyrazili z bytu, jsme v centru tady zaparkovali a jdeme si to už jenom na krátkou procházku, aby se tady někde vyčúral a pak mi jdeme koupit nějaký kostičky do We Love Dogs na Vinohradský a pak jedeme k Honzovému bráchovi na chvilku, dobrou i rodiče. A tady ten bus mi tady utíká. Překvapivě není venku taková zima dneska, jak jsem čekala teď. Takže my pokračujeme tady do šíleného kopce a ozvu se vám, když tak zas, až budeme doma. Mně došlo, že jsem se vlastně s váma ani nerozloučila a chce to nějaký konec vždycky u toho videa. Takže doufám, že se vám video líbilo, bylo takový kratší, byla to spíš naše taková, řekni, pohodovější sobota. To by bylo teda pro tohle video všechno a uvidíme se zase zítra.